dnešním díle se podíváme na další velmi diskutovanou trolejbusovou trať. Její linka 131, dlouhá léta brazící ulice Davids a Bubenče. Jak jste se již dozvěděli ve Václavově videu, i zde kdysi trolejbusy jezdily. Trať z vozovny Střečovice do garáží Davidse byla zrušena v roce 1959. Zatímco jedna éra provozu je již přes půl století minulostí, druhá, jak se zdá, pomalu ale jistě přichází na svět. A výjimkou patrně nejsou ani Davidse. I na této trati se totiž počítá s obnovením trolejbusového provozu, respektive elektrifikací linky 131. Ta má nově jezdit pod číslem 51, ale je nadále spojovat Hradčanskou s Bořislavkou. Z jejich necelých 6 km trasy má být elektrizován Davidský úsek, tedy úsek mezi Bořislavkou a křižovatkou ulic Zelená a Jugoslávských partizánů, což odpovídá přibližně 64% trasy. Naopak v Bubenči budou trolejbusy jezdit na baterie a s nabíjecím místem se nepočítá ani na Hradčanské. Na trati bude jedna měnírna, a to poblíž zastávky u Matěje. Trolejbusy budou jezdit i pod tímto monumentem připomínajícím trolejbusovou dopravu v Praze. S trochou nadsázky tedy můžeme říct, že malá část trati je již postavena. Provoz na lince 51 má zajišťovat 10 parciálních trolejbusů deponovaných v garážích Hřepy, budoucí centrále pražských trolejbusů. Trať má být postavena v rámci velké trolejbusové vlny mezi lety 2023 a 2025 a stát má odhadem 220 milionů korun.